Pro mě je důležité, aby mohly vstupovat i homosexuální páry do manželství z toho důvodu, že je to nějaký symbol přijetí společnosti této menšiny, oficiální přijetí. Je to otázka důstojnosti, nevidím v tom žádný rozdíl mezi manželstvím muže a ženy, a ženy a ženy, nebo muže a muže. Manželství je pro mě zkrátka velmi důležité rozhodnutí, nějaký důležitý krok, který člověk učiní v momentě, kdy si je jistý tím, že má někoho rád a že chce stát po jeho boku a přijmout na sebe vlastně všechny práva, povinnosti, tu velkou zodpovědnost. Společenskou debatu na téma sňatku homosexuálních párů, přiznám se, že tu a tam nejsem schopná ji vnímat jinak než s takovým lehkým úsměvem, když slyším určité výroky, které jsou naprosto nesmyslné. Myslím si, že by takhle politici mluvit vůbec neměli, že by měli používat ta slova, od toho je máme, abychom je používali v pravém slova smyslu a ne, abychom je zneužívali nebo tím strašili lidi a zaměňovali je vzájemně. Tu a tam jsem ráda samozřejmě za názory, které zaznívají na podporu toho manželství. To jsem samozřejmě vděčná, když to někdo dokáže rozebrat a i ve společnosti je to znát. My hodně cestujeme po koncertech, takže se o tom často bavím s lidmi, kteří přijdou na ten koncert a ať už to jsou mladí, staří nebo prostě střední, tak všichni jsou nějakým způsobem přející a snaží se nás podpořit v tom, abychom mohli žít plnohodnotný život. Teď přišla nějaká starší paní a řekla mi, vy žijete s partnerkou a to vám moc přeju a když se budete jako brát, budete jako plánujete nějakou svatbu. Já jsem říkala, no tak to je právě to, co se teďka řeší, takže kolikrát ani nemají pojem přesně, jak to v těch zákonech teďka je, ale jsou přející, to si myslím, že je základ, že člověk, když je sám šťastný, tak a dokáže dopřát sobě to štěstí, tak dokáže dopřát i těm druhým a myslím si, že ta doba už se natolik posunula, že to tak vnímá spoustu lidí.